Ahoj, ahoj. Jsme v Soběslavě, jsme u Ládi Blehy doma. Děkujeme za pozvání. Láďo, ahoj, ještě jednou. Ahoj, děkuji za pozvání. Ahoj, ahoj. Ládě, muzikant, hraje na basový nástroje. Já se ho chci zeptat, jak je to s tím jeho hraním, jak začal, na co všechno hraje. Řekneš nám, jak jsi začal? Určitě. Tak já jsem začal na housle. Houslička. A musel jsem samozřejmě cvičit a mně se to nelíbilo. Protože tatínek ten na to dbal, teda byl velice přísný a já teda jsem cvičil v ulici, tam v kostelní ulici v Soběslavě, říkali, že tam nebude ani jedna myš, protože já jsem vrzel na housle, protože to asi bylo hrozný jako z dnešního hlediska. No a tak jsem vlastně začal. No a s kontrabasem jsem se seznámil, v podstatě jsem v 55. roce šel do učiliště na Sezimovou Ústí, do Kovosvětu a byl jsem rád, že jsem se tam dostal, protože soudruzi měli výhrady vůči mému otci, protože byl zavřený rok a půl a měl jsem štěstí, že jsem se tam dostal, co by učedník. A tam jsem jednou někomu měl podržet basu a tak jsem na to tak jako si brnknul a říkal, že to krásně zní. A začalo se mi to líbit. No a potom shodou okolností přišel za mnou Pepa Dubských, jeho trio, oni tady hrávali U slunce a U zvonu, jako v takzvané vinárně. A přišel za mnou s tím, že jdou na soutěž v rozvrstí mládeže a že tam budou hrát a že Sláva Černej, který tam hrál jako na kontrabas, že někde hrál, on se opil a rodiče mu to zakázali a ty prej si hrál na ty housle, tak prej pojď a já ti to ukážu, jak se u toho stojí. Aniž já jsem nevěděl ani, jaký jsou tam struny, nic, tak mi to nějak poladil tenkrát. No a šli jsme na soutěž. Byla jsem na to asi 3 dny. No a tam pan učitel Blažek, ředitel hudebky, jak vždycky bylo hodnocení toho souboru, ať to byly pěvecký soubor nebo muzikanti, tak šli jako před tu porotu a tak jako hodnotili co a jak. A on ke mně přišel, říká, Láďo, prosím tě, teď já vůbec nevím, že ty hraješ na kontrabas, že hraješ na basu. Já jsem říkal, no, hraju, no. A jak na to dlouho hraješ? A říkám, 3 dny? No, to prej není možný. Prostě já jsem hrál podle sluchu, aniž bych teda ty basovým klíči, ty noty znal, nic jsem nevěděl, ale asi jsem, nějak jsem to zahrál. Já nevím dneska, jak se přiznám, sám se tomu divím. No, tak jako to bylo dobrý. Potom jsem šel na vojnu. Na vojně jsme měli Dixieland. To byla taky výborná parta. Arnošt Moucha, Jindřich Wolf, Vlastík Jaroš, Horst Dotzauer. Prostě opravdu dobrá parta. A s tou jsme se dostali, s tím Dixielandem jsme se dostali až do ústředního kola soutěže tvořivosti mládeže. A byli jsme, poprvé jsme jako se nějak neumístili v roce 61 a v roce 62 v Bratislavě jsme byli druhý, před námi byli, vyhráli to Synkopy 61 nebo 2, já nevím teď přesně jak to, tak se jmenovali, ty hrajou myslím do dneška nebo nějak Tak to existil. Jsou Synkopy 61. 61, no. Tak ty jako byli, no. A mimo jiný teda musím se jako pochulvit, tam byly 2 kapely a v té druhé kapele to byl můj mazák Laco Deči.
Aha, hezké, no. Laco Dejči, takže... se velice dobře s ním znám a chodím, když tady hraje někde v okolí na jeho koncerty. A ty jsi měl pořád ten kontrabas? Ten... Já pořád kontrabas, to bylo prvním rokem a druhým rokem nebyl bubeník, protože bubeník Jirka Černý z Jaroměře odešel do civilu. No a tak jsme my dva s tím Vlastík Jaroš a já jsme jako za to sedli, tak jsme nějak jako hráli a kapelník řekl, tak ty budu dělat bicí. Takže jsem hrál druhým rokem bicí. Jako. No a teď jsme vyhráli krajský kolo v Kolíně a potom jsme jeli do té Bratislavy na ústřední soutěž veřejnosti mládeže. No. To no bylo a... na té vojně. Po vojně jsem hrál v orchestru, tenkrát byly taneční orchestry Václava Červeného. To bylo z Veselí, jeho bratr František byl učitel hudby v Táboře. Ten hrál výborně havajskou kytaru a kytaru a učil na kytaru. Když jsem se dal na tuhle tu dráhu jako basisty, tak jsem si domluvil v Budějovicích, jsem jezdil soukromně na hodiny harmonie k profesoru Chaluperovi. Každou sobotu jsem tam po obědě jel a mám tam lešto sešitů notových, kde teda mám ty úkoly z harmonie, jo. Tonika dominanta, subdominanta, sekvence a dorský sexy a tak dále. No, pořád basa. A pořád basa. Pořád basa. Pořád basa, no. No a potom teda jsem jednou, abych dlouho nepovídal, jsem jednou, protože jsem byl švarný mladý chlapec, ano, z vojny přišel jsem a potom jsem byl v Grandu v Táboře na takzvaných čajích, kde hráli Big Beat, Jiskra, Pal, tam byly plagáty, jo. Bohužel nemám ho, protože tohle, jako já jsem jako tyhle ty věci si schovával, dával do šuplíku a pak tomu jsem si udělal obrovské 4 šanony kroniky mojí osobní. Aha. A tam hrál Big Beat Jiskra Pal v tom Grandu a já seděl na galerii a koukal jsem dolů a samozřejmě jsem poslouchal, hodnotil podle sebe. No a tam hrál jeden pán na saxofon, na tenor saxofon a když nehrál, tak hrál kontrabas. No a když to skončilo, tak já jsem tam za nima šel, hoši balili věci, instrumenty a tak. A šel jsem právě za tímhle pánem, to byl Karel Kobliška. Já se otočil a chlapci, už mám kontrabasistů, paráda, nadšený. Všichni tak hned mi podali, představili se podle ruce. No a u té doby jsem hrál vlastně Big Beat Jiskra Pal. Jiskra Pal, jak dlouho jsi tam byl v té Jiskře? V Jiskře jsem byl až do 65. 64-65, protože potom Jarda Doláku měl nějak strejdu v tehdejším západním Německu a všichni jsme chtěli rifle. Vlastně. Jako členové kapely, tak Jarda říkal, přineste mi míry, já si to sepíšu, tak si to sepsal všechno, no pak tam zůstal. On tam zůstal, takže jste neměli rifle. Neměli jsme rifle. Pak Kobliška taky nějak zdrhnul, no a to byl konec, nebo prostě on šel ke Kingům, Kobliška, jo, protože vlastně až potom teda útek, abych tady to uvedl na správnou míru. No a já jsem přešel do tanečního orchestru Kovosvět Cylon k panu Růžičkovi, to bylo 5 saxofonů, tady mám plakát, tady mám plakátek, který teda jako je opravdu památný. Aha. Podrž to, Járo, prosím tě. Takže se můžeme podívat no, takhle určitě. Společně. Je to pravidelné nedělní odpolední čaje. Jasně. Hraje velký taneční orchestr, bylo 5 saxofonů, Růžička, Pepa Čechtický, ten už je mrtvej, Franta Perník, taky mrtvej, Beňas to, nevím, myslím, že asi bude taky. Trubka Zdeněk Prášek, Pepa Uhlíř, Jiří Pfeiffer, to byl voják, výborný trumpetista. Aha. Trombon, Ota Strna, ten už je taky po smrti, Josef Jína, taky. Jindřich Rosypal,
ten hrál taky se Smažíkama v Táboře, jo, to byly taková parta, ty byly jako tíhli spíš jako k jazzu, jo. Uh-huh. No kontrabas Ladislav Bleha, bicí Karel Dáňa, taky už je mrtvej, Inka Šinkýřová, taky už je tam, Jirka Novotný, ten je, a pan Družička. Ale, Járo, poslouchej, vyžaduje se společenský oděv. Ano. Tenkrát byl vstup 5 korun. To si pamatuju. A tady chlapcům s dlouhými vlasy a děvčatům v dlouhých kalotách nebude vstup dovolen. Takže to je památeční plakát. No. A co máš tady to druhý za plakát? Co to je? To druhý, to se dostaneme dál, to je zase, když jsem byl, co by, basista, tubista, Láďa Bleha, jeho česká muzika, brass band ve Spojených státech, v Americe. Takže ty si hrál v orchestru? To bylo kontrabas, tam jsem měl kontrabas a basovou kytaru potom, no. Jo, taky už tam, protože tam byly modernější věci, třeba boty, ne, tak tam pro ten sestup, tam prostě to na kontrabas, to by, protože tenkrát před těma, tady před tím tanečňákem, tam byl jeden mikrofon. Jasně. Jo, a to tak. A tady si hrál teda na... Tady jsem hrál na tubu. Takže to je další hudební nástroj vlastně, na který umíš. Takže, a teď ta otázka právě zní, na kolik těch hudebních nástrojů vlastně hraješ, nebo na jaký? Já no, v podstatě začínal jsem na... Protože jsem chodil, to, abych se vrátil ještě naspátek, jsem chodil k panu Stárkovi, to byl tady v Soběslavi místní učitel, a ten hrál na housle, hrál na violončelo i na kontrabas, jo, i na varhany, jo, protože byl takovej šoumělec, by si říct. Tak ten mi dal ten grunt, z kterého v podstatě čerpám do dneška. A kontrabas, to byl prostě kontrabas. No potom, když jsem teda pak to po Růžičkovi přebral Vašek Hofreitrů, tak to jsem tam taky hrál. Potom tam došlo nějaké reorganizaci, on jako tíhnul víc jako k Big Beatu, no a ten tanečňák jako ten to Big Beatu moc jako nedával. Jo. No a potom teda jsem začal hrát v podstatě na tubu, protože jsem tubu si pořídil, F-tubu v Červené Řečici. No tak jsem začal hrát na tubu, v tom hně popadli tady takzvaný Urna Band. To je Urna Band, to je prostě parta, dvě trubky, dvě basídlovky, dva doprovody a bas. Já jsem hrál tu tubu, F-tubu a bicí, jo, velký buben, no, to je na pohřeb. Prostě pohřební muzika, tak se tomu tak říká, Urna Band. No, tak s tím jsem jako začal, no a v tom mě teda popad Mirek Palas, když zjistil, jako, že hraju takhle na tu tubu, že oni jezdí hrát do Vídně a že teda, jestli bych s nima šel, Hářku, no tak já to zkusím. To byla Soběslavská. To byla Soběslavská kapela, to je právě tahle ta kapela, jeho česká muzika, jo. Uh-huh. Ve Vídně v tom Rakousku, to byl, já byl každý, jako, když, kdo tam byl poprvé, byl v šoku, ne? To je všechno. Tam byl hrát bál v lednu a tam bylo víno a jahody a banány a rifle. A rifle, ano, to jsme se tam taky koupili, no, ano. Jaký to byl rok teda, ten výjezd do té Vídně? To bylo v 80. roce, tam bylo české posvícení, tak jsme tam jako hráli na tom českém, na tom bále, to bylo v zimě, v lednu, a pak jsme tam jeli v červnu na české posvícení, tak to jsme tam hráli ve vídeňském Prátru, a hráli jsme tam s okolou okolností taky pan Kolařík, tam je v Prátru, tam je takzvaný Schweizerhaus, a to byl pan Karl Kolarik, který pochází tady daleko z Dírny, tak ten tam si koupil plac a prodával tam párky v takové budce 3x4 metry, prodával párky, pak tam koupil ještě větší jako pozemek a vystavil tam restauraci, a dneska je tam 1200 lidí se tam vejde, a když tam jdeš v létě, když je to je venku, samozřejmě vevnitř a venku, když tam jdeš, tak musíš čekat, až někdo se zvedne a odejde, jak to tam je jako jako napráskaný lidma. No a my jsme tam byli pozvaní, on měl 80. 80 let a oni nás pozvali tam. Uh-huh. A krom nás tam vedle Karel Gott byl taky s kapelou.
A to jste byli na stejném pódiu? Ne, ty byli jinde. My jsme byli ve stejné budově, my jsme hráli nahoře, jo, jo, oni jo. hráli dole. Jo. Ale v novinách, mám to v kronice, no to Karel Gott a Zid Bémiš je vlás muzik, jo, no jeho česká muzika. Kouknem, vlastně. No tak, tak jako měli jsme z toho jako dobrý pocit. Jako, takže tak. Oni si pozvali bylo, Karla Gotta, no, který je teda vyhlášený, ale i vás také. A jeho českou muziku se Soběslavy. No, kapelník, kapelník Mirek Palas. No. Tak jako... Jako bylo to fakt dobrý, no. No a jak to dál pokračovalo? Potom teda, když jsem u Hofreita skončil, tak mě popadl Láďa Svoboda s Regentama. Taneční orchestr Regent. A to s váma zpíval Jirka Blavka? Jirka Blavka. Jirka Jasně, Blavka. Ty Regenty si pamatuju, no. Tebe teda bohužel ne, no, ale tak, byl jsi tam teda. Byl jsem tam, no, taky řadu let jsem tam hrál. No potom teda se přiznám, taky ještě se musím... Jsem si vzpomněl, že jednou jsem dělal doma na zahrádce a Hanka přišla a říká, máš tam návštěvu? Někdo zvonil. Jo. Já vyjdu ven a tam takový dva kluci. Oši, vy jste pan Bleha? Jášku, samozřejmě. Hrajte na tubu. Hraju. Byl jste nám doporučen. Já jsem říkal, o co jde? To je svatba nebo pohřeb? Ne, tak jsem si jich ptal. Ne, my byli jsme z Extraktu. Já říkám, no jo, ale to je beatová skupina, co já tam budu dělat s tubou? No to prej právě ono. My jsme složili písničku, já jsem včera seděl na myslivečkovi a tam my potřebujeme tubu. Extrakt, to je vlastně big beatová skupina, tady v místní nebo v okolí. A tady jsi s nimi hrál. Nahrávali jste něco? Nahrávali jsme právě oni speciálně kvůli té jedné písnice, za mnou byli, že tam jako ta tuba se jako opravdu hodila. Mm-hmm. To já tady mám teda CDčko, kde teda je fotka a je tam i ta písnička. Tak to je opravdu, musím říct, že to tam fakt jako sedlo, ta písnička. No. No a potom teda jsme byli, bylo křest té desky, té kazety, tenkrát kazety, protože pak se to teda stočilo později na to CD. Ano. Byl křest v Kardašově Řetici, no a tam jsem si připadal jako, protože tam hrál Extrakt a teď jako přišel na ten křest a tam ten Houska, myslím, že on se jmenoval, on byl z Budislavy nebo odkaď, ne? Tak říká, a vážení přátelé, nyní vítám pana tubistu Láďa Bleha, který na tom hraje na tubu, tak ho přivítejte. Já tam s tubou přišel a on byl plnej kulturák, obrovský ovace, já jsem si připadal jak mistr světa, jo. To jsem obyčejný muzikant, teda lidovej. No. No a tak to bylo s tím Extraktem. No. A takhle, ty nahrávky, teda, to jste nahráli s Extraktem. A s těma předchozíma, nebyli jste někde na nějakém nahrávání? No, s Jardou Blažků, co byl Blažek tanečňák, potom jsem hrál tam taky basovou kytaru, tak to jsme nahráli něco na kazetu, to taky tady mám někde doma, jako pár věcí, ale to byla prostě klasická taneční muzika. Jo. No potom jsem tady založil jsem tady v Soběslavi. Byl jsem s jedním ze zakládajících členů, nejdřív to vedl Mirek Freis z Soběslava, který tady bydlel, to byl doktor a údajně měl konzervatoř, jako udělal velmi dobrý úpravy, jako věcí, tak jsme tady dali dohromady žesták, že to byly dvě, tři trumpety, tři trombony a tuba. A ještě zpívala Sonja Píchů tady ze Soběslavy, ona dneska se jmenuje jiná, ona je vdaná. No tak jako tam taky jsme se vyřádili, no dneska já už to asi 15-16 let vedu já, se mi to tak nějak spadlo do klína, protože dělám úpravy pro to. Máme Soběslavský žistový kvartet a dělám ty noty tak, aby to bylo možné, většinou to rozšířím na ten septet. Tři trubky, tři trombony, tuba, jo. Jenomže zkoušíme téměř každý týden kvartet a když je nějaká větší akce, tak se z nás ten septet. Máme tam jak starou
vážnou muziku, tak i jako popík, tak i zrovna tak jako třeba i polky a nebo valčíky. Takže ty děláš to aranžmá takový, no, jo, těm ostatním mám, kolegům, jo? Mám oči jako notační program a tak jako to dělám na počítači. A ještě se vrátím, když jsem hrál taky se swing bandem Tábor. To ved Zdeněk Prášek a trumpetista, vynikající trumpetista. A to byla muzika pěkná, taky jsme jezdili hrát do Lince, Feklabruk v Rakousku, Kam jsi se dostal nejdál takhle s muzikou? Já jsem se s muzikou dostal, Járo, nejdál do té Ameriky. No. Taky jsme byli i s tou jeho českou muzikou, s Dechovkou vlastně. No. Protože každá muzika je pěkná. Já mám rád samozřejmě big beat nebo swing, jazz. I dobrou Dechovku si rád poslechnu, protože v tom je kus muzikantského umění. Další otázka. S kým hraješ teď momentálně? No, momentálně mimo Urna Band, teda, no. Tak hraju v Táboře s Lions Bandem, kde teda musím tam to vyzdvihnout, že to je takový hrem, ty písničky 70. 80. let, a je tam výborná parta Honza Vilímků, bicí, já na basovou kytaru, Pepa Čech, co jsme hráli spolu ve swing bandu, hraje tenor saxofon, Jindřich Kocourek, solová kytara, vynikající Luboš Kříž, kde má Hammondy, varhany, jo, no a Jirka Linhardt hraje doprovodnou kytaru. Krom toho tam i taky pár věcí zpívám, do toho mě uvrtal Karel Berků, protože on tam... Říká, Karel Berků tam hraje také. Karel Berků tam hrál, teď je jinde, mimo Tábor. Já se ještě vrátím k tomu, k té kapele, taky současný, ten Lions Band. Pan Kříž si jmenoval jméno, to je táta Ondry? To je táta Ondry. Ondry. Je táta Ondry, jo. A ten jako, jsou teda... No, ten hraje, to je prostě... Jako opravdu velice dobrá parta jsme tam. Já se ještě zeptám, no. Když si takhle spoustu let se pohybuješ po těch pódiích, jevištích, v různých představeních, s kým jsi se sešel ještě? S nějakým takovým... člověkem, který by stál za zmínku, no, nějaký VIP. Na co řeči, to už jsem se zmínil. A potom teda se vzpomínám, že Vladimír Dvořák a Jiřina Bohdalová s náma účinkovali ve Vídni v hotelu Bohemia. Měla tam je český spolek Omladina se to jmenuje a to jsou jako Češi, kteří teda mluví česky samozřejmě mezi sebou, když žijou ve Vídni a měli 125 let jako oslavu, tak tam byla taková estráda a zpívala tam Bohdalová, účinkovala a s Vladimírem Dvořákem a bylo jako slavilo to velké úspěch. Bydleli jsme v hotelu Bohemia, jo, no, bylo to pěkný, no. Tak. A z muzikantů? Z muzikantů, no, tak ten Laco Déči, když řeknu, jako, to je opravdu osobnost, pořád, jo? Neskutečný člověk, který bez muziky, jako, ten by musí umřít. Jo? No. A ještě musím říct, když v současnosti ještě hraju s Bolechem. Aha, to je symfonické orchestrum města Tábor. A jsme tam čtyři kontrabasisti. Já, Petr Vobora, Jakub Smrčka a Petr Novotný. A ještě musím se zmínit o, když mě lákali do Bolechu před 10 lety, tak mi volal pan Vancel, tehdejší předseda, a ten do dneška mi říká, že se mu líbilo, že když mě přemlouval, abych šel hrát, jo. Protože tam byl Jakub Smrčka a ten tam chodil jako hrozně málo, protože ten má spoustu jiných aktivit s tím Dominem, s tím jeho souborem a se zpěvama, tak on pak mi volal a já jsem jako řekl, ano, pane Vancel, začínal jsem s Big Beatem, když jsem byl mladý, a budu končit se symfoniákem. Není to krásně, říkal, no to prý mě úplně dostalo. Jako. Je teda vidět, že jsi vytížený teda hodně, to jako... Zatím zdraví, myslím. Thank you.
cimerka. Nemáš? No tohle je s větičkou kapelou, tohle je na nějaký... No tady to je... To je ono, tady jsme hráli muzikantů z univerzitě. Ovoce ve stoje, bolech, jo. Tady zamrčený, soustředěný Petr Vobora, Petr Novotný, San Paulo, Minnesota. Takže ze San Paulo je to vlastně zelená. Muzikantská cimérka. Muzikantská cimérka. Tohle to jsem od babičky, tamhle to jsem nesel z 70. Od Honzíka. Jsme na dvoře vládě, tady má postavenou krásnou pergolu. A vyšperkoval tu pergolu, že tady má hudební nástroje. Vládě, co to je? To je to. F-tuba, která je, i šlo by na ní hrát i dneska, ani ne, to nezatuhne, jak je to kvalitní materiál. Tam vlevo je baskřídlovka a vedle baskřídlovky křídlovka. Jsou základní šestové dechové nástroje. A tady je reklama na mýho tatínka, který měl provaznictví a obchod s dřevěným galanterijním zbožím. Jo, takže jak jsi říkal, že, taky živnostník, že byl živnostník? Ano. Jo. No, tady to teda je, to jsem našel na půdě, to je text naší krásné české hymny. A tady napíšou taky, kdo k nám chodí, tomu ať žehná Bůh, ovšem když platí a nedělá dluh, to je hezký. Já se tě ještě zeptám na takové věci, a to jsou tvoje hudební nástroje. Co teda vlastníš momentálně? Co byly doby, kdy jsem tady měl dva kontrabasy, ten jeden už jsem prodal, takže prostě mám kontrabas. Tam v rohu stojí bastrumpeta, na kterou teda teď jako zanedbávám, protože jako není to možné všechno stihnout a nemám ani žádné uplatnění nikde. Jo. Vedle mám baskytaru. No, tam v zadní místnosti mám F2, na kterou jsem začínal, na které je ještě rakouská orlice. Uh-huh. Tam je ještě ta rakouská orlice a Kraslitz, jo, Kraslitz, jo. Jo, po německy je to tam psaný, jo. A to, když jsme hráli, protože s tou jsem vlastně začínal jezdit do té Vídně s tou dechovkou, jeho českou muzikou, tak speciálně vždycky kamery to tam zavostřili přímo na tu orlici, protože jako si považovali, že jsme vlastně kdysi pod ně spadali. Jinak já ti děkuju za vyčerpávající povídání, protože toho je opravdu tolik, že to bychom tady mohli být dva dny. No, děkuju za pozvání. Já taky děkuju. Měj se moc hezky, pevný zdraví, ať tě to pořád hodně moc dobře hraje. No a s váma někdy příště. Tak ahoj. Thank you.